mám něco po vývozné přípravě na, na své první závody, zkouškový. Tak řekl Tomáš, chystáme aktuálně přípravu k první závodu. Myslím, že si to chci vyzkoušet, si nabrat nějaké zkušenosti. Neříkám, že to tam jdu vyhrát, což je asi i nereálný. To prostě nejde, protože zkrátka a dobře, a to jaksi nemám. Ale to prostě na zkoušku, aby si vyzkoušel i jako odvodnění, prostě jak to funguje. Celkový systém, jo, protože když se ten sport zajímáte a nikdy si to nevyzkoušel na vlastní kůži, tak vůbec nevíte, jako, co to je ta dieta, ten závěr. To je prostě peklo, jo. To je to, tak jen tak prostě nikdo neví, když to nevyzkouší. Takže o to tady hlavně jde, o nějaký výsledek prostě. Výsledky můžou přijít potom dál po zkušenost, a navíc jde na čisto, takže je to prostě absolutně na zkoušku. Jak to tělo funguje, jak to zareaguje a uvidí se prostě. Takže ho nehejtujte, protože rádi, protože nejde. Víte, co je zajímavé? Zajímavé je, že ta váha, jakou teď mám, co mi naposledy asi 7. nebo 6. třídě, jo? Takže se vracím tak trošku do těch dětských let, co jsem mýval dřív. Po té stránce mi to vše zajímavé. A ta dieta je peklo, no. Si budeme povídat. To asi tak. A po tréninku každý den vodím na kardio. To taky není úplně podělal. Já nechodím vůbec a nechci všechno na to, to nebaví. To vás nemusí, já musím. No a kdybyste... A já si musím, ale myslím. Když jste chtěli určitě na vás nějakou spolupráci, tak já můžu doporučit. Protože ty výsledky, které teda sice moc není, ale které se mohou mít daleko rychleji, tak jsem já nevím. Já teď něco dělám a teprve až tenhle rok jsem teprve dosáhl nějaký výsledky, které jsou jaksi uznatelný. No a hlavně naučit dodat, posunujte ten progres, co se týká toho, měla byl totálně zjistý, že ani nechutný prase, totální štek, štek, tak posunujte, jak se posunul, a ne to, jak teďka vypadá prostě na to, na té přípravě. Sam nebudu úplně vysekaný na kost, protože já si osobně myslím, že je lepší, než když tam jdete jak žít, ale na kost vysekání, to je prostě, se mi nelíbí. A prostě posunujte progres, jak vypadá a jak vypadá teďka, hotovo. Nehledejte na to hejty, prostě co hledáte na to. Jak byste zhejtovali? Stavíte se o sebe, mějte sami výsledky a pak hejtujte. Až budete mít výsledek, tak pak můžete hejtovat někoho. No a je fakt, že jako jeho vyničitem asi nebudu. Tak abych spíš ani nejtlustší, ale bohužel člověk, no. Bohužel to moc nemotíká, no. A i nasypaní chodí tlustí na závody, tak vyhledám na číslo vzhledem. Jaký rozloučení? Na závěr dáme. Makejte na sobě, mějte výsledky. Starajte se o sebe a ty výsledky budete mít. Yeah.
Včera jsme zapomněli říct základní fakta o hodně závodů, který jsme chtěli říct a neřekli jsme, takže řekl teď. Datum bude 5.11. Stupně bude 300 korun a bude se to konat v Jilínském domě Vyšní. Jestli vás to zajímá, chcete mě podpořit, přijďte se podívat, my budeme jedině rádi. Jde trénovat.